Čau kámo, jestli se ti líbí moje videa a chtěl bys nějak podpořit, tak budu moc rád, když pod mým kórem budeš utrácet V-Bucksy. Díky moc. Nepůjdem na největší main, protože přes toho mainu oni nebo vždycky laserujou. Jako. No, oni asi. Na skladu musíte jeden zabrat. Kvajdus můžeš, ty Kvajdus můžeš main. Můžu. Jo, Kvajdus někde main. Kámo, jestli půjdou jednoho z nás, tak to je báj. Ale to, nech, to nechápeš, to je dobré mát jak do speedrunu, musím vědět jak on hrát. Jo, zahrát. No jasný, musí být jeden schovaný a... Bude ty, že já mám už 3 big shieldy, Bro, já nemůžu chodit tam. Jenom ale pohledal, že se tu sám mezi jako asi nevím. To nemůžu utéct. Že budu dívat hore a laseru. Jo, a zase děčkem, to byl laseru, když nebudu se tak cít. Tam nemáš ani zbraně. 3 čestí tam hore, jako bys hora věc dobrat. Po tebou jsou. U tebe, bacha. No, jsem jeden dostal minus 20 do modrejch. Šel dolů. Tam tři famasy. No ten to by se mrtvej, hazard. Já potřebuji já pomoct, to mi pro všichni. Já ti jdeme všichni na pomoc, tak. Oni tě to neníčí, ne? Se v kudu. Tak ale mám tři famasy. Jo, já nemám nic, já nemám matra. Jsou u mě dva, já pohádám. Jeden knock. Krásně. Já mám jeden. Mě vzal hůru jednou na boje, jo. Klik jsem s kým dostal totální šit. Já nejde, mám to naházet. Jo, házej. Jo, pojď. Necháš tam jednou dostal. Jo, já ti se rozdělím. Bacha. Dostal do běhy. Jdu na něj. No, fuck, nechoď tam! Na matro. Nahy. Jak ho tam zavřel? Já to jsem nebyl já. No a teraz loot. Já jsem ho tam nezavřel lidi, já mám automatické otvírání a zavírání dveří, víte? Já bych to neudělal, to se udělalo samo. Tato hra je víc takhle než ta předtím, jo? Tak si dávejte pozor. Zadu jsou. Teď mu ještě nejdujte. Nejdu. Ryba dostala. Další ryba zdrhá. No. Já knockl jeden. Já taky knocknul jednoho. No. No. Jinička, prosím. Já mám brutální loot, kámo. Prosím, jinička. Počkej, to, tady hazard jsem jednoho knocknul. Ty dobrý. Máš miniškálka, ne? Já mám. Kde si ho mám? P90, jestli berete. Tady máš 3. To bude ještě jeden, tyto. On bude tam někde, v tom železném, ne? Ty by to zahrali na sedláku. No, ops, jste zabili. Je tady! Mrtvá. Jsem to říkal. No až ty vole, ještě že jsem jí zabil, tenhle ludci. Možná, hele, já dávám campfire, pojďte si dát campfire. A jo, vyhoď mi hlavně rakety. Jo, já nemám dřevo. Já říkám, proč to nefunguje. Velký. Nevíš huknutý, mej to byla mě věž. Ne, to mám, ne? Jo, věž. Můžeš. Já jsem mohu hukl, ale musí být akoby dost, akoby bylo. Ještě za pol bloku, myslím. Ako v late game třeba by som ťa húkol rýchlo ku mne? Ale však to jo, až to je čo to je stěry, to je strašně opuš. Je to mega opa, no. Je jasně vlastně s raketometem, kde se to dá hrát? Jo. Ty máš raketomet, ne? Já mám. No tak kámo, ty máš moje kombo ale Alkan. Ty ještě třeba chyba grenade launcher. Ako, aj, bylo to broken, ale já jsem to rád hrával strašně. A moc lidí to nehrával. No tak to si vem 10 granátů, to máš lepší. Ne, grenade launcher, to jsem věděl hrávat. Bacha, tamhle. Kvajduš bacha. Tam ty? Presne to potrebujem inej dať, počkej. Hoď mi polku. Hlavne to nenaznačuje úplne, kámo. Nič, kámo, oni si ju dám, kúkaj však na mňa, rej, kúkaj, ťa ide všim hru, pozri, požáč, polku. Polku, no, 3, 2, 1, teraz. Stačí. Nice. Vidíš, oni si úplne zásupky postaví, to tremený polku, oni si myslia, že nechce to robiť, nechce to nejde hit.
Vyplej světě. Já ano. Výborně. Ty vole, ten dostal šíron! No tak, jako 4 asi. Kde, kde, kde? Haj. Minus šede? Já si dám Big Shot a zabere meníčka. Na bode MK. Nebo jen poslední. Na bode do MK mám, nevím kde je ten poslední, tam bude někde taky zápis. To nechajme ho, či? Super, máš ty raket hazardé. Full, ale někdo bude mať, ne? Srouga, Balta. Raket? Jedno, tady. Jednu raketu mám. Pará dolů. Dobrý mi dvě, nezapět. Tam jsem lidi, jestli máte s ním. 3 jsem ti dal. Mám. Pravou stranu. Minus 100 na to, na mostě, z Gull Trooperka. Pro nejlepší bylo asi úplně správně. To se bojím. To oni jsou nojmové, jaká už kouká, jak srýlají. To dneska mají nejde na tom mostě. Počka. No, to bylo jsem dostal, always. Double raketu metku, jdeš tu? Queries. Nestavajte. 2, 1, 3. Nice, mrtvá, já jsem mě vlídla do střely akorát. Nemá hrozně mámo. Za náma, ne? Hej, za náma, do p***ala. Dostávám k***on z hodně stran. Halo, jsem dostal 3 hlavy. Kontroler, já se nepotřečte na kontroler. Mám potřebu. Hra na kontroleru, by the way. Ty vole, on umřel na storm, ten tvůj. No, hej. To tady se nade mnou lidi. To měl být můj, jsem potřeboval to. Zvednete ho. Tam ještě vidět, že on hal lol, my jsme šťastný. Ten týpek tak nic. Lol, my jsme šťastný, jak to řekl zklamaně. Jděte na high už. Jo, jdu. Máte metky někdo, nebo flopry? Já mám flopper jeden a... Jdu na high, jdu ho na high. Mají high. Pojď hore, pojď hore. Jo, ty? Tak jdu za tebou. Co robí, kámo, ty týpci? Můžeme tam flopper, či? Ne, já fajtím. Knock na háji, jeden knock na háji. Zahadujem to možná. Ne. Jsou healy nějaký, ne? Já mám flopry. Tady mám dva flopry. Máte flopper a ještě v boxu tady je flopper. A medkit. Tak já si dám dva. Dávej. Já potřebuji něco tak tím, ne? Miničko můžem. Dole. Hoď. Hodíte. Čas plitněm, jdi na. Dole, rotuje. Dobrý. Za náma. Jo, nice, dobrý crack. Tady na ajčku, tak. Minus šere, ta jedna. No nemáte rybu někdo? Já mám. No. Tady je označená. Tady. Tady někde byla ryba. V boxu. Hazard. Kámo, já nemám moc matra. Tady jde po raketu, mě hazard, ne? Není tu matra? Počkej, to moje ruky padně, já jsem vyšel. To je jediná. Tam je 500 železa a to mám jediný. No. Na, kde? Tady. Jo, minus 30. Je ta, teda. To byli. Ještě raketa. Potřebuji rakety. Nice. Nechoďte dolů. Okay. Že jsi to ty. Trvám se mu, pošel já. Pojďte za mnou, tady je úplně free. Pomoj. Tady. Dobrý. No, má do bílejch. Nice, Kvajdy, dobrá práce, Kvajdy. Já jdu za Kvajdem. Dobrá práce, Kvajdo. Pomoc,
Knock. Jak píšem, jak píšem, hologram. Pojď. Do životu, aura. Dobělý. Low, knock, block. Knock, low, knock. Knock. Ještě jeden. Dva, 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 jedna je pod ní. Ne, já jsem to krutý. Knock. Ale dal jsem tam velo kilo. GG. Yes. Kolik to je, tak 25 bomba, ne? No, já jsem na tom low-grindu dal 6 kg. 20 bomba, 22. Mě to tohle bylo totálně frejben, já jsem tam dělal za pozici, to bylo úplně. Jo, to naše, tohle nám vyhrála ta zóna, protože my jsme tam měli matro a pak ještě, jak s námi build fightili, tak jsme měli matro z nich a to bylo úplně free. Konečně vidím to.